Ahoj, tohle jsou Mega Fakta a dneska si povíme o nejluxusnějších hotelech světa. První, Mardan Palace, Turecko. Turecký luxusní hotel, obecně známý jako nejdražší resort v Evropě. Jeho výstavba stála téměř 1,4 miliard dolarů. Má 560 hotelových pokojů, 4 akvária, 5akrový bazén a vlastní pláž s pískem dovezený z Egypta. Pokoje nabízí sametové počívky, podlahy z exotického dřeva a mramorové koupelny. Další, Burj Al Arab v Dubaji, Arabské Emiráty. Jeden z nejextravagantnějších hotelů na světě a zároveň 7. nejvyšší hotel na světě. Oficiální hodnocení je plný počet hvězdiček, tedy 5, ale je označován jako 7hvězdičkový. V hotelu ve tvaru plachetnice si můžete vybrat z 9 druhů polštářů, má zlaté zdi a Hermes vybavení v každém apartmá. Součástí je také řidič s Rolls-Roycem. Další hotel Atlantis Paradise Bahamy. Jeden z nejúžasnějších hotelů v Karibiku. Nabízí 11 bazénů, aquapark, 21 restaurací, 18 jamkové golfové hřiště, tenisové kurty, posilovnu, lázně a tak dál. Další luxusní hotel je Emirates Palace Abu Dhabi Arabské Emiráty. Honosný hotel se zlatým exteriérem a výhledem na Arabský záliv. Nabízí řadu světových kuchyní, skoro 1,5-kilometrové soukromé pláže a vlastní přístav. Jeho výstavba přišla na 3 miliardy dolarů a představuje to nejlepší z arabské kultury. No a tady ten hotel určitě znáte, je to Plaza New York City. Nachází se na Manhattanu a již přes 100 let vítá hosty z celého světa. Od roku 1969 je oficiálně označen jako jedna z nejcennějších památek New Yorku. Jeho luxusní servis využili královské rodiny, světoví lídři, celebrity a další hodnostáři. Jo, je to ten ze Sám doma 2. Další luxusní hotýlek je Westin Excelsior v Římě. Je to symbol italského bohatství, ale také cenná památka. Hotel je vybaven empírovým nábytkem, krytými bazény, navrženými podle pompejských lázní a luxusními lustry. No a poslední, Palms Las Vegas. Je to jeden z nejambicióznějších projektů, který prošel rekonstrukcí za 690 milionů dolarů. Jedná se o jednu z nejluxusnějších a nejvyhledávanějších destinací na světě. Vstupní halu zdobí díla Andyho Warhola, Jeana Michela Basquiata a skotský inventář v hodnotě 3 milionů dolarů. Má střešní noční klub a restaurace s michelinskými hvězdami. Díky, že jste dokoukali, doufám, že vás video bavilo, moc děkuju za podporu ve formě odběru, lajku nebo komentu a vidíme se příště.